Že plný? Malá morská píka. To je jméno. Tak jdem no. This'll be a slaughter. Oh my god. Nebo ne. To jsem musel otačovat, ne ani podle mě. Ej. Push blood. No. Krávoši. Nemám se tam jak dostat už. Pojďte pryč, ty vole. Teď už jsem ale určitě mrtvý. A? Kamu, jak nějak chceš, ty vole? Ty někdo hladové, kurva, hladové. Hehehehe. Hej, furt dejchám, ne? Furt dejchám, už mám 4-0. Ty p***o. No je to možné. Tyhle chalani, jako nevím úplně, no. Ty vole chalani. Kdo je emperor německé říše? No Azir. On má takovej fan art, nebo fan art. Takovej Photoshop art, kde jsou prostě všude vole hákový kříže, no. Takovej starý už. Nazir, no, se to jmenuje. Napiš do Google Nazir. Ty vole. Já jsem vytl miniona. Proč běžím, když tady je tunel? Bože. Dejte mi do držky někdo. Ježiš, to je trapný. Zase flash. Tak se ho mrdím pádlem po té hubě. Hele, hážeš mi ho z dosahu pryč, jakože zdá se mi jenom trošku. Ej, to je moje penta. Tak už není, no. Nachystej, aspoň kvadru, prosím. Proč? Ty dostaneš ban? Ty dáte schválně. Tohle dřív mohla být penta. Moc ban Aladin. Důvod nepřejít s násilně. Oh. Tak já jdu pryč, no. Já počkám, až tam vymere všechny kontroly a pak tam budu dát dva auto taky třeba. Ať se dá hejbat, no. Ježiši Maria. Můžu se pohnout? Ne. Chápeš, že jsem potřeboval dát jeden auto, tak abych dal aspoň jeden kill. Ale nemohl jsem. Nemohl jsem. Ne. No kur. Ten turet třeba. Hej, co dělám? Dobrý, že? Dobrý, jo. Mám zakázaný IEčko. Neví ty někdo? Už mám bloknutý IEčko. Co mi uniká? To nevím. Čo? Já nemůžu mít na vory a IEčko najednou. Co to je za k***nu? To dřív nebylo, ne? Jejda. No dobře no. OK den.
No jasně. Tyhle, jo, ty nejde co opene. Umaaa, ga ga ga. Here comes Adam. Pravý moment. Kurva, nech mě regát, ty sně. Čtyřtisíce gólů není špatný počet gólů. Musím říci, ovšem. Podle mě to nejde z navory, asi to změnili. Jo. Musíš prostě airknout babu, abych já nemohl nastakovat. A 4 sekundy kontrolu, ale jsou fakt rozkošný. Dej mi svátek, ty vole. Sorry, bulátore, mi to líto. Trochu tě hantím, no. A velko se taky. No sorry, stará, k němu dám Ečko, dám mu auto a tak on mě odhodí do p***a. Furt tak dokola, no. Já jenom ještě Erko, lovu. Ještě nebylo Erko. Oh my god! No jo. Že nepřeješ. Ty vole. Boha, 5 sekund kontrol, to je nádhera. Pojďme zabít, pojďte dive. Aj. Hezký.